Předá 9 večer a Petr Holec živě, tak jsme si zažili další mimořádný sněmovní masakr, tentokrát ovšem v režii vlády a nutno říct, dopadlo to jako zhruba všechno v režii téhleté neschopné vlády, které už skoro nikdo nevěří, ale já vlastně mám radost. Dopadlo to skvěle, dopadlo to happy endem. Končí fialovský teror. A vyhlásil to sám nejvyšší kormidelník, takže já myslím, že je můžeme slavit. No, neslaví asi úplně první vicepremiér a ministr vnitra za Vítra Kušan, protože kolem něj se začala utahovat smyčka do zimetru, no ale začaly se dít věci. Začaly se dít věci, v blesku začaly okamžitě měnit titulky a tak No a rozhořel se nám taky boj, už ne jenom o slovenského premiéra a vládu a tak ale dokonce i o slovenskou televizi. Takže už i v Česku bojujeme za slovenskou televizi. Dějou se velké věci, ale mám tady toho spoustu jiného neužitelného lenochoda. Taky nám v Česku zuří pěkně třídní boj. Vrací se nám to nějak všechno. Tak, ale než na to půjdem, to nejlepší na začátek a sice ve italského vína uh, z e-shopu italvino.cz a dneska tady mám double hit, Dvojitý hit. Mám tady dvě Zingary, protože červený speciálně Zingary je u vás, u diváků, asi největší hit, nejoblíbenější víno a já to naprosto chápu, ale tady je Zingary bílý. Je to ročník 22. Já ho samozřejmě mám strašně rád taky, protože je to Vionier, Chardonnay a Trebbiano, ale o to nejde vlastně. Jde o to, že to víno prostě se pije úplně samo je akorát teď redik pití, čili Zingari bílý. Je to vinařství Petra, obě ta vína. Takže myslím, že dneska máte velký štěstí toskánský dvojboj. No ale tady červený Zingari. Vidíte tu známou etiketu a vinětu. Já ji mám hrozně rád. A Zingari je víno, které by stálo dvakrát tolik, tak nemůžete si vůbec stěžovat. I to se pije samo, je to ročník 2019, teď přijalo do Česka jako nový, do se prodávala 18. Je to Sanžové, ze Toskánský, Merlot, Petit Verdot a Syrah. Taková unikátní kombinace odrůd A já se vůbec nedivím, že je to divácký hit a vůbec hit e-shopu Italvino.cz, protože je to víno je výborný. Petra je ikonický vinařství v Toskánsku a všechny ty vína vodnik jsou skvělý, mají skvělou cenu a pijou se sami. Cokoliv vypustějí, tak je okamžitě perfektně pitelný. Takže obě vína, Zingary, bílý a červený, z e-shopu italvino.cz pro nejštědřejšího donátora dnešního streamu. No a teď jdeme na ty horší věci. Zažili jsme si další mimořádný sněmovní masakr, jak jsem řekl, tentokrát ovšem v režii vlády. Vláda tak dlouho vytýkala opozici, že pořád chce svolávat mimořádné schůze s jemovny k migračnímu paktu, k důchodům a atd., což jsou ohromná témata, až nakonec svolala sama mimořádnou schůzi k jednomu e-mailu. To byste neřekli, ale ono je to pro Fialovu vládu příznačný. Oni vlastně chtějí kopírovat Babiše, když vidí ty jeho preference jenom to neumí, protože prostě Andrej Babiš je jenom jeden a Petr Fiala a členové vlády jsou tak jenom jedni. A když Petr Fiala zkouší být Andrej Babiš, je to dost vošklivá záležitost. Nakonec, pojďme se na to podívat. Tohle je čerstvý nebo video z toho dvoudenního masakru. Naše země v minulosti zažila mnoho složek, které si někdo na někoho vedl. Ale dost už bylo fyzlování, ponižování a zastrašování. Už na to nejsme zvědaví a uděláme všechno proto, aby se to nikdy nevrátilo. Děkuji vám. Děkuji. Uh, já myslím, že se tam někteří členové vlády ve sněmovně vzpomněli na, na... Před časy a začali, začali tleskat tím husákovským způsobem. No, e, předseda má pravdu. Předseda ví, co říká. Já sám jsem dostal od ODS dvě složky na, na konkurenci, obě s okolností na tehdejší soupeře z ČSSD. Jedna byla na Vouslava Sobotku, jedna byla na Jiří Oparoubka. Ale to je minulost. Andrej Babiš vlastně o žádnou složku nežádal, žádal o rešerši. Ale to už všichni víme. Ale já. Já slavím, já slavím jako Petr Fiala a slavím s Petrem Fialou a děkuji mu, protože premiér konečně vyhlásil konec fízlování, konec ponižování. E, to je skvělý. Pojďte se ještě tady podívat na grafiku, kterou vypustil Petr Fiala taky. Nenechme oslabit naši demokracii. Tak a teď i já. Nejradši bych tady v obě ty lahve vypil, protože dneska máme velký důvod ke slavení. Premiér Fiala končí vládní, čili vlastní fízlování a ponižování lidí. Končí, prosím vás, celá odporná agenda vnitrácká týmy KRIT, manuály na odhalování šeditelů pro kremelských narrativů, špislování a fízlování a udávání lidí na sociálních sítích, snad končí i souzení lidí, končí naše právo na korigované informace, končí boj s nesprávnými názory, končí stíhání lidí, myslím, mediální ostuzování za to, že si nějakej, někdo má potřebu dělat nebo zdobit doma chlebíčky zetkem a tak dál. Končí velká doba fízlování, děláme tlustou čáru za fialovskou érou cenzury, mediální cenzury, myslím tím nezákonné vypínání webů. Před dvěma týdny soud městský v Praze vynesl verdikt, že Fiala, jeden z těch webů, který nechal vypnout v roce 2022, bylo nezákonný. Čili tohle to všechno, ta obludná totalitní agenda vlády dneškem končí a já prosím vás, víte, že mám Petra Fialu docela rád a že mu věřím, protože Petr Fiala není žádný lhář a cokoliv Petr Fiala řekne, tak nikdy není lež. Tenhle ten premiér prostě nelže, takže pojďme mu věřit, končí éra nášla, k puk totalitě zpátky a oteď O teď jedeme, prosím vás, už jenom demokraticky. No, konec legrace, konec ironie. Samozřejmě, že žádný happy end se nekoná. Petr Fiala to myslel vážně. On vůbec neví, že on je cenzor a že celou tu fízlování, špiclování a ponižování lidí, což znamená označování a nálepkování lidí s, nes... s jinými názory. Maria, už jsem se nakazil taky. Já už bych automaticky řekl s nesprávnými názory. Vidíte? To je nakažlivý, jak ten černý kašel, to fialovský lhaní a nálepkování lidí a nenávist společenská. No tak, tak prostě tohle to končí, už, už nebudou žádní dezoláti a ruský šváby, nebudeme se ponižovat a teď znáte to. No, samozřejmě, že to tak není, ale víte, vláda tohle to myslí vážně, že ji to někdo sežere, že uspořádá Mimořádnou sně, m, sněmovní schůzi v době, kdy Česko v ekonomické recesi o 25 nebo 26 jsme v průměru všichni za dva fialovské roky schudli. E, propadá se nám průmysl, máme inflaci ve službách, máme spoustu dalších problémů, ale vláda Petra Fialy si uspořádá mimořádnou dvoudenní sněmovní schůzi k jednomu e-mailu Andre Babiše. A víte, Tohle to celý ukazuje, jak ta vláda je zoufalá. Ona se samozřejmě lekla především toho průzkumu Kantaru, který zveřejnila Česká televize a kde hnutí Ano Andreje Babiše, hlavního, nebo u nepřítele vlády, letí ke 40%. Já si myslím, že neletí, že to byl jeden průzkum, který hnutí Ano vystřelil někam k 39%, ale samozřejmě, že oni se lekli sami sebe. To je celý důvod té mimořádné sněmovní schůze, a co dokazuje, jak je tahle vláda už úplně víte kde? Jak by řekl Petr Fiala, já budu používat jeho jazyk hodnotový v hromadě a víte čeho? Tak oni už ani nejsou schopni tuhle tu vlastní frašku zrežírovat, aspoň trošku, aspoň krapet věrohodně, aspoň tak věrohodně, že by jim to věřili jejich vlastní. A já tady mám jenom namátkou takový tři důkazy který vlastně ukazují, jak je vláda Petra Fialy úlhaná, nevěrohodná a zoufalá. Ono, já zahradil europoslanec ODS, který zůstal to, co byste čekali od konzervativce. On je 30 let, má stejný názory. To se mi na něm uh, vlastně líbí. A nenechal se zbláznit Fialou a tohletou příšernou dobou. On tady napsal na Twitteru, nebo na Xku, Snaha vládních politiků, včetně mé vlastní partaj, nálepkovat opozici jako vnitřního nepřítele, bezpečnostní riziko, téměř vlasti zráce, se mi hrubě nelíbí. Delegitimizovat opozici a její voliče, stavět i úplně mimo demokratický diskurs, je velmi krátkozraké. A tak dál, tenhle ten džin vypuštěný samozřejmě už se zpátky do lahve hned tak nezavře a zůstane tady s námi a bude trávit českou politiku i společnost velmi dlouho. To, to bude jedna z mála věcí, která tady po Petru Fialovi zůstane trávit naší, naší e, politiku a společnost velmi dlouho. Čili to je Jan Zahradil. Vidíte výstřel do gumových nohou vlastní vlády. Tak tady máme Jiřího Čunka. Jiří Čunek taky zůstal jako člen a významný člen, viditelný člen vládní partaje, a sice lidovců, normální. On tady perfektně popsal e, ve skvělém rozhovoru pro Lidovky, mimochodem vláda jsou bratři v baně, který se potápí. V pěti koalici ztrácí všichni. E, samozřejmě to má perfektní pravdu, akorát se to všichni v pěti koalici bojí říkat. No ale on tady říká, ještě takovou, popisuje tu princip té schůze. A směšnost. Jak říkám, Lipavský z mého pohledu může říkat cokoliv, protože je to legrační. Já bych spíš řekl směšný, legrace vypadá, legrační je lepší ale z jeho úst je to navíc neuvřitelně nevěrohodné. To je naprosto přesně trefený. Pravdou je, že žádnou bezpečnostní hrozbou Andrej Babiš není. Samozřejmě, že to všichni víme. Ale teď, teď asi nejhorší znesvěcení Fialy. Jejich vlastní agitátor, propagandista ze seznam zpráv, Jindřich, Jindřich Šídlo už se na to taky nemůže dívat. Pojďme se podívat, tady jeho koment pro seznam zprávy. Babiš není bezpečnostním rizikem, i když to chcete slyšet, ale on tam má ještě taky docela jednu trefnou pasáž. K dnešní mimořádné schůzi sněmovny svolané kvůli špatně poslanému e-mailu Andreje Babiše bylo řečeno skoro vše, pokud opravdu nemáte co dělat, je to užitečně strávený čas. Takže v reálu Česka v březnu 24 ani omylem. To je to, co jsem tady říkal. Vláda má spoustu problémů, který by měla řešit. Celá tahle operace nám ukazuje jedinou věc strany vládní koalice už definitivně ztratily víru, že by mohli Babiše porazit v jakýchkoliv příštích volbách díky svému výkonu z posledních let, kdy ke svému překvapení a zhodě mnoha okolností museli znovu vládnout. Já si tady občas naděluju šídlovi radost, ale tohle to napsal velmi přesně. Jak jsem řekl, vidíme to všichni, kdo to chceme vidět, kdo nejsme ještě nakažení virem Petra Fiali. No ale tím to nekončí. Víte, kdo to taky vládě nevěří? Rad. Rad Bartoníček. Já nevím, jestli volal mamce, co se to děje, nebo jestli mamka volala jemu, ale i Rad. Radek Bartoníček z Aktuálně CZ, taky propagandista, agitátor vlády a pana prezidenta Pavla. Nevěřil vlastním očím ve sněmovně taky. Pojďme se podívat, jak on tady hodnotil nebo co se vlády ptal na té tiskovce ve sněmovně, když to zhlédl? Radek Bartoníček, aktuálně .cz A pokud jde o to, že bude schůze, sami asi cítíte, že část veřejnosti tomu nerozumí. Proč taková schůze? K čemu? Ani, ani část novinářů. To znamená, myslíte si, že jste to dostatečně vysvětlili. Já jsem měl trošku strach, že u té tiskovky usneme. Děkuju. Proč taková schůze? <laughs> Rad se asi trápil, já to chápu, já bych se tam trápil taky, nebo bych tam vůbec nešel, protože to, jak říkám, je to fraška za naše nemalé peníze. E, ale on to samozřejmě, ani on, už nemohl pobrat. E, je to tak nevěrohodný, jako většina lží Petra Fialy, a nejen je, ne jeho, protože ta vláda je tak ulhaná a je čím ulhanější, čím se jí mí daří. Tak to za, za, celou tu sněmovnu, za tu, za tu frašku, kterou jsme byli nuceni sledovat dva dny a kterou samozřejmě vláda nevyhrála a nemohla vyhrát, protože tohle to prostě neumí. Tohle vždycky bude Andrej Babiš umět líp a kdyby ta vláda byla co k čemu, tak aspoň si bude odehrát tu bitvu na hřiště, kde se bude hrát podle jejich pravidel a kde bude vědět, že může aspoň toho soupeře porazit. Tady nemohla. Tady mimochodem ještě samozřejmě okamžitě na sockách začaly lítat ostatní složky, rešerše, nebo jak chcete, piráti, ano, tady člen ano, dvě děti, tohle to si, tohle to si vyžádali piráti na politiky, ano a tak dál, ale to už je bezpředmětný. Nikdo už tomuhle nemůže věřit. Tomuhle, já nevím, jestli tomu ještě může věřit duševně nemocný, musím říct, premiér Fiala, nevím, možná on jo, ale ani ve vládě už tomu nevěří. Minimálně Vít Rakušan, ten si musel říkat, proboha, proč proč já tady musím sedět? Teď já jedu proti vládní turné už nějaké dva měsíce, já už s tím nechci být spojovaný, ale teď tady musím sedět. No, každopádně, koment k tomu nový je i na gazety Stokom, čistíře z Petra Holce. A tam je to ještě rozšířený o něco jiného, ale s tou vládou to jde z kopce každým týdnem. A čím více blíží ty čtvery volby, rozprostřené do, těch, do toho následujícího vlastně roku a půl, včetně sněmovních voleb v roce 2025, tím ta vláda padá hloubš a hloubš. A vlastně vidíme, že, že není dno. Vždycky si myslíme, že tohle už jedno a ono to ještě dno není. Tak uvidíme, kam, kam se propadneme s Petrem Fialou zase za týden. Já vlastně na něj je spoleh, to musím přiznat, na něj a na jeho vládu je spoleh, každý týden přichystá nějakou podobnou frašku, plnou lží. Tak, Mik Mikiska, co si myslíte o Baxovi, který dnes v poslanecké sněmovně řekl přímé usnesení vlády pro ukončení války na Ukrajině tím, že Česko nakoupilo náboje pro Ukrajinu a je to velký úspěch, já si připadám jako v Bohnicích. To se vám nedivím. Každý člověk, který si ještě nenechal vypláknout hlavu tou propagandou vlády Petra Fialy a zůstalo mu nějaký kritický myšlení v hlavě, tak samozřejmě vidí ten ohromný logický rozpor v tom, tohle to ne, ne, nepřispěje k žádnému vítězství Ukrajiny, tohle možná někde pomůže trošku Ukrajině, aby vystřelila víc munice na ruskou armádu, k ničemu víc. Vidíme, že to vyzbrojování naše, nikam Ukrajinu neposouvá, není schopná získat téměř ani centimetr z toho okupovaného území. To, co děláme a to, co dělá Fialová vláda, je prodlužování okupace pětiny území Ukrajiny. Není to nic jiného. A já si říkám, asi už bychom měli všichni vyrazit někam na zaplnit celou Prahu a chtít po vládě jasnou odpověď na to, co je vlastně konečnou, co je cílem, na co máme čekat a na co máme pořád platit naše peníze, protože vláda na tohle utrácí naše peníze a většina, a já bych řekl, už drtivá většina společnosti si to nepřeje. Téměř 70, no bez jednoho procentního bodu, 70% Čechů si přeje, aby vláda se spíš než vyzbrojování Ukrajině věnovala nějaké iniciativě, která povede k nějaké dohodě, možná částečné, Aspoň na nějakou dobu a mírovému řešení toho, tohoto problému, který vidíme, že váleční válečný řešení, vojenský, e, nemá. E, tak to je jedna věc. Druhá věc je mimochodem, I, i voliči vlády, tak i oni, nebo ani oni, nevěří tomu a, a nepodporují to, že by Ukrajina mohla získat zpátky tu pětinu území kterou okupuje Rusko. Takže je tady velký rozpor mezi tím, co dělá vláda a co si přejí lidi. A má pravdu Lubomír Zaorálek, bývalý minister zahraničí, když přesně říká, možná, že je bezpečnostním rizikem pro Česko spíš fialová vláda, protože máme právo vědět, na co utrácí naše peníze a k čemu to má směřovat. Protože my v podstatě dáváme peníze Ukrajincům a Zelenskýmu, aby On si možná řekl, že za půl roku to se dohodne s Rusama, možná čekáme na americký volby a novýho prezidenta, možná to takhle chceme táhnout další dva roky a pak to dopadne úplně stejně. Takže já bych chtěl od vlády slyšet, co je cílem, co je konečným řešením a ne, že čekáme na to, co rozhodne Zelenský, protože platíme to my a nejen my, platí to i ostatní západní země. Takže to, že si připadáte jako v bohnicích vy, já si taky připravám jako v bohnicích, protože tohle to, co nám opakuje donekonečná vláda, a to není nic na podporu Ruska, to je jenom strohý popis reality, tak je, buď se tomu říká oxymoron, hezky česky, anebo protimluv. Logicky to nedává smysl. Hana Tlaskalová, zdraví strány největšího dezoláta, to je ale podstá hned na začátek a šiřitele těch správných narrativů. Jen houšť a větší kapky No, kapky dodává vláda, takže o ty nebude nouze. Penicilin možná nebude a další antibiotika. I když teď vlastně, vlastně mlválek řekl, že jsme se přiblížili k jeho snu o garážové výrobě penicilinu, tak uvidíme, jak to bude. Věra 8917, děkuji vám za to tričko, krásný, velikost jste trefila perfektně. Zaví vás dnes celý den poslanecká Simona? Materiálu na diskuzi nám dala dostatek. Bohužel, bohužel. Já bych si spíš přál, aby se poslanecká Simona věnovala úplně něčemu jinému, aby jsme spíš, aby nám Petr Fiala přednášel svoje vize na to, jak oživí ekonomický růst Česka, na to, jak zastaví pád českého průmyslu, na to, co se stane s tou, s tou nejvyšší energetickou inflací, kterou jsme zažili a tak dál, kdy se vrátíme k ekonomickému růstu, ale nejen to, ale kdy skutečně si budeme moct říct, že bohatneme, což neznamená, že máme dvouprocentní inflaci, protože to znamená, pokud dost výrazně nerostou naše příjmy, že chudneme o 2%. procenta. Mimochodem, dneska jsem poslouchal ekonoma z Vysoké školy ekonomické, Milana Bednáře, který říkal, on je velmi střízlivý, v těch, v těch předpovědích a vyhlašování bohatnutí celonárodního a tak dál, že si myslí, že se králnímu zbohatnutí, což znamená, že bychom se vrátili někam e, před rok 2019 ekonomicky, ekonomickým výkonem, že to bude tak za dva až čtyři roky což opravdu není rok 2024, jak ho vyhlásil Petr Fiala. No ale bohužel už jsme si museli zvyknout, že cokoliv vyhlásí Petr Fiala, otočit na ruby a můžeme si říkat, trošku se možná blížíme pravdě. Fantom, fantom. Pávek byl v den výročí nacistické okupace v Německu. To už není náhoda, ale další záměrné ničení národní hrdosti a identity vysproje v Terezíně setkání s poseltem. Já jsem to necho nepochopil, já vůbec uh, vlastně nechápu, jestli jemu to došlo, co, jaký datum je 15. března 1939, čili začátek okupace německé Československa tehdejšího, uh, nebo řekněme hlavně Česka, Slovensko to pak na tom bylo jinak, ale... Uh, já vím, že po pádu železné opony samozřejmě i Václav Havel se setkal tehdy s německým prezidentem. To byl německý prezident, to byl prezident k prezidentovi. Náš prezident se teď na 15. března sešel s, se saským, saský premiér. Tu to vůbec nechápu, proč to udělal, ale já říkám, já, já si myslím, já podezřívám Petra Pavla, že vůbec neví, co je za den 15. března v historii Česka. Takže stejně tak vys jeho vystoupení v Terezíně a tak dál. Já myslím, že ta symbolika je mu úplně uniká. A jak říkám, je to guma, tak já nejsem vůbec překvapený. Nedošlo mu to, podívejte se, tady máme citaci z ČTK. Tomuto datu neupírám symboliku, kterou má, je však důležité zúročit historické zkušenosti. Aha, Vzhledem času už toto datum nemá tak emotivní náboj a jsme rádi, že jsme se přesto dokázali přenést a společně pracovat pro lepší budoucnost. No tak vidíte, tak to můžeme vlastně spláchnout vzhledem času okupaci z roku 68, kterou mimochodem oslavoval a, a obhajoval jako, jako dítě. E, můžeme, můžeme spláchnout vlastně tu 40-letou historii totality. No můžeme spláchnout vlastně všechno, už to nic neznamená. Co k tomu říct? No, tak e, náš prezident asi nezná naši vlastní národní historii. Michal Schaffner. Je to na vás, musíte mě dát dokupy. Já, hlupák, vyslechl Echo podcast z prázdnuší a bez dávky nesprávných názorů mi hrozí následky. No, já jsem neslyšel podcast Echa s Danuší Nerudovou, slyšel jsem, já tomu nebudu říkat podcast, to byla obyčejná propaganda, kousek samozřejmě, to bych tady neseděl, tu už bych byl dávno někde na léčení u takové té herečky, to je neuvěřitelný. Jirka Maso, nejsem fakt zdravý. jak ten ANO výbuch obhájíte, já nevím, jaký anový bůh, Jirko, myslíte, tak budete muset napsat. Austra, Australia Gambler. Zdraví, Mitrofano dnes na X napsal, že všichni voliči ano jsou hlupáci a vyfouklé nuly. Je tomu člověku ještě nějak, nějaké pomoci? Není. Je, je, to špatný charakter, léčí si mindráky z toho, jak, jak sloužil totalitní moci. Já ho vůbec nečtu, nechci vůbec aby, aby byl jakoliv součástí mýho života. Takže a tohle to, co píšete, jestli napsal, on to opakuje. Já nevím, jestli vobde, nebo jak často to všechno solí. Pavel navrátil. Díky za podporu Velkorysou a posílám pozdrav. Hana Svobodová, taktéž Lubomír, Lubomír Vrba, jen počkejte však, Pepa všem vytře zrak. 21. 8. 24 bude v Moskvě. Teď byl v Německu. Něco tam podepíše a budete mít po ptákách. A já taky. To by se klidně mohlo stát, protože, vidíte, já jsem to nakous. Jestliže nemá symboliku 15. březen 39, proč by měl mít nějakou symboliku 21. srpen 68 a tak dál? Nevi... V Moskvě nevím, Petr Pavel, ale, ale mohl by vědět někam, někam jinam. Ale samozřejmě on má do Moskvy velmi blízko. Já si myslím, že jeho mysl stejně do konce života zůstává převážně v Moskvě. Lenka Ambrožová. Díky za pozdrav. Spacer. Malé holcovné. Zdraví mistra. Já zdravím taky mistra. Daniel Já už pomalu ztrácím naději, ale díky vám na XTV a Xaver Live, co se dá ještě doufat, že se voliči zpamatují a semknou. Díky. Víte, nenechme se ukolébat těmi průzkumy, protože to, že ano, v nějakým průzkumu jednou vylítne k 39%, že je na tom teď vládní pěti koalice docela bídně, až na piráty, kteří jsou víceméně na svém. Za do sněmovních voleb je roka půl, což vlastně je v politice velmi krátká, je velmi dlouhá doba. A velmi dlouhá na to, že se může stát ještě něco, co prostě tou situací zamíchá i preferencemi. No a víme, že v té roztříštěnosti naší politické scény znovu může rozhodnout o tom, kdo bude vládnout a kdo bude v opozici několik desítek tisíc hlasů, což prostě někdo získá 4,9% je mimo sněmovnu a někdo naopak ustřelí nahoru. Takže nic není jistýho. Ona samozřejmě většina médií se teď nechává unášet těmi preferencemi. Ano, fialovci kvůli tomu dělají ze zoufalství mimořádné sněmovní schůze, ale žádný vítězství ještě není jistý ve sněmovních volbách. Ale já doufám taky, že se, že se voliči zpamatují. Teď vidíme, že vládní koalice má Hrozí, že přijde zhruba o půl milionu voličů. A ten půl milion se dělí na dvě skupiny, zhruba stejně velké, čtvrtmilionové. Jedna, ta, jeden ten čtvrt milion voličů, což je zhruba 5% v našem volebním systému, říká, že vládu potrestá tím, že nepřijde k volbám, ale že zatím není ready na to volit jakoukoliv nevládní stranu. Druhý čtvrt milion z toho, to už jsou dezoláti mezi námi, kteří říkají, Tahle ta vláda nás tak zklamala a je tak příšerná, že nám vůbec nedělá problém přejít na druhou stranu do nevládního tábora a vybrat si nějakou stranu tam a hodit hlasí. Takže o tohle se teď hraje, protože ten půl milion, to je v našem systému a v našem počtu hlasů víc než kritická masa. Zdeněk Vávrá. Máme tady magický realismus v praxi. Vidíte, magický realismus Gabriel Marquez a, a další uh, latinskoameričtí spisovatele Marqueze a jeho magický realismus, já miluju. Každopádně z STBáka se stává dissident a z dissidentů se stávají STBáci. Fingerhead number, one face, purple, crime face, blue, smiling. No, uh, Máte pravdu, je to celý naruby. Já se o tom bavím. S Honzou Kubáčkem se na tom bavíme, nebo o tom bavíme ve férovkách i mimo férovku. Mimochodem nová férovka, která se týká taky té sněmovní schůze, té sněmovní frašky mimořádné, ale i vlastně dalších konotací pro, pro, politický, pro politickou situaci a e, současného stavu, tak nová férovka je samozřejmě venku můžete poslouchat na platformě gazetisto.com a nebo Apple Podcastech a Spotify. Ale jinak já to vidím taky, jak je všechno na ruby. Lidi, kteří možná volili ODS, tak, tak teď od nich slyším, že v eurovolbách budou volit ano, protože vlastně ano teď hlásá víceméně tradiční, eurorealistický program ODS. Zbavilo se těch, řekněme, euroholek. ODS kandiduje s eurohujerama, takže víceméně všechno v politice je díky Fialovi a těm dvěma koalicím antibabišovským na ruby. Karla Barková, včerejší projevy vládních chlapců, Bekota, Mekota a Pekota více snad dodat nedá. Já už jsem o tom mluvil, když vláda to, když tomu nerozumí ani Radek Bartoníček, s Jindřichem Šídlem, tak ti to v podstatě podepisují, co tady píšete. Jan, zdravím pana holce Superborce, pozdrav i vám, středy si užívám, Zinfaldel Primitivo na stole, k tomu Monte Cristo. Vidíte, umíte si to udělat hezký, Monte Cristo já nemám, ale sehnal jsem takový novej kubánský doutník, který mým v obchodě v oblíbeným tady na Vinohradech nějak uniknul nebo unikal dlouho mimo zraku a je moc dobrý. Ale Monte Cristo, moje, moje značka. Milan Franz, koncesionář, příspěvek na přístav pravdy. To je jasný. Pavel navrátil. Na Routník jsem odeslal, ale ještě na Artura. Sorry, teprve se tady učím. Pozdravujte všechny, včetně Karol. Mistře Holče, je s vámi dobře, dík. Díky za to. Jan, zdravím také do vesnic, se od tábora a ostatní kolegy. Vaše streamy nabírají na intenzitě. Mold to bene. To jsem rád. No. Skoro 11 000 diváků. Eva Ondrejová. Ondřejová. Dnes projev Sýkely to byla snůžka lží. Sýkela, víte, co k tomu říct? Když máme ministra průmyslu a obchodu, který jednou zjistí, že nám se někdo pouští ruský plyn po tom, co nám až do té doby Hall i s premiérem, jak nás od ruského plynu odstřihli, já myslím, že ten člověk je naprosto irrelevantní. Obin Magic. Viděl jste rozhovor s Petrem Fialou u Česmíra Strakatého? Pokud ano, tak co na to říkáte? Počkejte si na to. To je dost obludná a odporná záležitost. Zdeněk Vávra. Tak jsem to minule skoro trefil. Sice Poselt na hrad nedojel, ale Pepasy odjel do Říše, tak snad by povýšen na Hauptsturmführera. No, je to tak, my jsme to říkali i s Odzou Kubáčkem, vlastně, že Petr Pavel nejspíš, že nepřijede někdo za ním sem, ale že Petr Pavel jezdí do Německa za Poseltem a za dalšíma. Je to tak. Zboží boží vůle frajer. Vás je plný x -ko. Ale teď Petr Fiala vyhlásil konec bonzování, fízlování, ponižování. Jak jsem řekl, nemusíme se bát. Kormidlo se stáčí zpátky k demokracii. Neznamená náhlý vynoření hlubučka, kromě vyřizování účtu z dozimetru a stranického boje úmysl se vrátit do velké politiky. Tak, vy jste na to trefil, a jdeme na to, protože to se děly věci, které se poslední dobou dějou jenom kolem vnitráka Rakušana, který je skutečně... On ten dlouhý kožený kabát opravdu hned tak nesundá a ten člověk je tak troufalej, drzej a agresivní, že to nemá období. Ale pojďme na to, co se dneska kolem Rakušana a dozimetru stalo. No, Ráno na blesku vyšel článek. Bylo v 8 hodin ráno zhruba. Šokující slova hlubučka po roce a půl mlčení. Rédla přivedl Rakušan, pomáhal prý s financemi. No. Záhy ale už byl u stejného článku víceméně jiný titulek. A sice hlubuček prolomil dlouhé mlčení, Redla za ním přivedlo vedení stan. Rakušan, nikdy jsem ho neviděl. Nevím, koho všeho myslí Rakušan, že neviděl. On když potřebuje, tak neviděl nikoho, za chvíli nám řekne, že nikdy nebyl ve vládě Petra Fialy a tak dál. Možná nám i řekne, že nikdy nebyl šéfem stanu. To je, jemu je to jedno. No, co se stalo? Záhy totiž Blesk a Vít Rakušan vlastně podal vysvětlení, co se, co se stalo. Jsem rád, že pravda a fakta zvítězily na drží a manipulací. Blesk se omluvil Rakušanovi za to, že napsal, že že Hlubuček řekl, že přivedl Rédla, k němu on, ale Hlubuček skutečně řekl, že ho přivedlo vedení stanu. A sice, když byl náměstkem pražského primátora. No, tady je trošku problém samozřejmě, jak už to kolem Víta Rakušana a jeho lhaní stále, stále horšího a průhlednějšího bývá. Protože, když byl Petr Hlubuček, když se stal náměstkem pražského primátora, což bylo v roce 2018, tak Vít Rakušan už od roku 2016 byl dvojkou stanu, neboli jeho první místo předsedou. Čili byl ve vedení stanu. Čili mohl to být on. On si prostě na blesku vydupal, že změnili titulek. Nevím, jestli je tak drzí, že volal Danielu Křetínskému, majiteli vědovatelství, které vydává blesk, pověřil svého mediálního čističe Daniela Častvaje, aby, aby zavolal do blesku a řekl, zbavte mě toho problému, změňte titulek a tak dál. Minister vnitra vůbec něj nemá radost, nelíbí se mu to, nevím, jak to proběhlo, vím, jak to vědovatelství funguje, ale tohle, tohle to je výsledek. No a já jsem si vzpomněl, víte, na, na, na ty předchozí roky, nedávný, ohledně víte Rakušana, Petra Hlubučka, a Michala Rédla, kauzu, kauzu Dozimetr, protože Vít Rakušan to samozřejmě celý smetl ze stolu, že jeho se to netýká, on byl jenom první místo předsedou té strany, načež se nechal zvolit předsedou, celý tohleto, ty toxické kádry, v podstatě zprivatizoval nebo převzal vodních nich stranu a nechal si do předsednictva navolit svoje vlastní lidi, hodný, aby, aby mu nedělali problémy. No a já jsem si vzpomněl, já jsem několikrát o tom mluvil s Hanou Marvanovou, která byla, ona byla radní za stan v tom předchozím volebním období tady v Praze. No a ona mi říkala, ona viděla, co se děje, o Hlubučkovi se mluvilo dlouho, Vít Rakušan to samozřejmě věděl. A Hanna Marvanová říkala, a tady se o tom rozmluvila i pro Mladou frontu dnes, nebo server i dnes, Ona říkala, že za Rakušanem chodila a stěžovala si, co se prostě v Praze děje, že tam, že kandidátku sestavuje ze, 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 zadu Stanislav Polčák a Petr Hlubuček. No a Rakušan s tím nic nedělal. On, on jí říkal, já s tím nic nemůžu dělat a tak dál. Samozřejmě, že o tom věděl. Samozřejmě, že znal Redla. V Redl byl něco jako stínový paralelní šéf stanu. Takže Vít Rakušan ho dobře znal. Mimochodem, byli to, byla to parta Polčák, Gazdík a Redl, která postrčila Rakušana do, do té pozice dvojky ve stanu a sice prvního místo předsedy stanu. Vít Rakušan lže, samozřejmě, že Redla zná. No a Vít Rakušan to smetl s takovým Rakušanovským vysvětlením, že nic nedělá kolem toho vlastně. No, já nemám úplně důkazy, ale víte, co jsem zařídil? Že Petr Hlubuček není lídrem volební kandidátky. Do těch posledních pražských voleb to je neuvěřitelný. To je jako jeho řešení té kauzy dozimetr. No ale teď vidíme, teď vidíme, výsledky, když se, to, když se to, ta smyčka dozimetru utahuje kolem něj. A vy se ptali, jestli Hlubuček se nesnaží vrátit do politiky. On se snaží samozřejmě vrátit, protože ho to štve. Říká, že nic špatného neproved a tak dál, že, ho, že so, Rakušan že ho prostě obětoval, neboli, jak se říká, biznisu prohodil. Takže teď teď začíná mluvit, což je přesně to, čeho se Rakušan strašně bojí. Ale aby, abyste pochopili, co je Rakušan zač, jak on lže, tak podívejme se na to, jak je to ohledně migrace, což je další průser stanů, který jde za Rakušanem. On ten migrační pak dvakrát přivezl z Bruselu, Migrační pakt, kde jsou samozřejmě jehož principem, jsou migrační kvóty. Nic jiného to, to není. A řekl, že je to velký vítězství pro Česko a že tam migrační kvóty nejsou. Takhle nám prostě zprostě lhal a lže. A tady se z toho ještě snažil vykroutit tak, a to je typický Rakušan. Povinné relokační kvóty prostě nebudou. Jsou tam. A povinná solidarita, to je jen strašák. V migračním paktu se píše o solidaritě flexibilní, Každá země si bude moct vybrat, jakým způsobem pomůže těm státům, které jsou migrací zasažené nejvíc. Tohle to je minister vnitra, člověk, který na vnitru, z buduje ministerstvo strachu a všechny jeho týmy kryt a tak dále, manuály na odhalování širitelů nesprávných názorů. Všichni to známe. A tohle to je klasický dezinfo. Minister vnitra Rakušan je největší dezinformátor v téhle zemi, protože povinná solidarita, ano, povinná solidarita v tom paktu je v tom a nastupuje až po povinné solidaritě. Ta povinná solidarita znamená jednoduchou věc, jednoduchý princip, že buď přijmeme migranty, určitý počet podle té kvóty, anebo nastupuje ta to říká, flexibilní solidarita, vyplatíme se z těch migrantů, z té kvóty a pak ano, pak si můžeme vybrat, že se za to vyplatíme pomocí do nějaké země materiální, možná armády, či s tím, že tam pošlem třeba vojáky, nebo tam pošlem policisty, dodáme nějakou třeba techniku na, na, boj s migrací nelegální a tak dál. Ale vidíte, tohle je klasická dezinformace. Já bych si přál, aby se teď koukal zdechy, který tady v XTV prohlásil tu památnou věc dezinformace, opak informace, Tady mu jeho, nebo kolega z jeho e, koaličně vládní strany e, přesně demonstruje, co to je dezinformace, jak vypadá. Takže takhle to vypadá s Rakušanem o nám, že e, o nám, že pořád. Ale ohledně Rakušana zajímavá věc. On samozřejmě si vysloužil kvůli tomu svému protivládnímu turné bez cenzury, jak, jak to hezky liricky nazval, ohromné mediální pokrytí. No a teď jsme se dozvěděli, kolik to stojí. Každá Rakušanova debata stojí 80 tisíc. Platí je z na eurovolby. Fajn, jestli si to vyučtuje podle zákona, má na to právo. Ale tady je takový, když jdete potom dál, taková trošku, řeklo by se, nestandardní věc pro politika a ministra vnitra. Kromě nich se každé z těch debat účastní ještě zhruba desítka policistů, kteří u vstupu kontrolují zavazadla návštěvníků nebo rozmístění po sále, hlídají bezpečnost ministra vnitra a, a tak dál. Takže na každou tu, ten jeho propagandistický výjezd s ním jezdí desítka policistů a ti nejsou placení z toho rozpočtu na volby. A nebo jestli je Rakušťán, jestli jim připlácí ještě z toho, tak si myslím, že... Nebo jsem přesvědčený, že to samozřejmě Vůbec tak nemůže být, aby jim dával nějaký bonus za to. Policisty si platíme my z našich daní. A Vítra je prostě bere na každý výjezd desítku minimálně, aby mu tam sloužili v rámci jeho volební kampaně, propagandy a tak A vidíte, projde to jakoby nic. Je to vlastně normální, že si tohle to minister vnitra dělá. Je to náš vítek, je hodnotový, samozřejmě, má ty správné názory. Šíří ty správní narrativy, takže to projde. No, ono mimochodem, hnutí stan je takhle agresivní a stále agresivnější, nejen pokud jde o Rakušana. Podobně agresivní je třeba Hitmanka Pecková. Když si někdo dovolí klidně i věci, které jsou z otevřených veřejných zdrojů, použít v rámci vlastní politické komunikace, okamžitě trestní oznámení a tak dál. Tohle je styl vnitráka Rakušana a jeho stanu. Já bych řekl, víte, celá ta, ta mimořádná zkuze sněmovny se oficiálně jmenovala Bezpečnostní hrozby Česka. Nebyl tam pro jistotu jmenovaný Andrej Babiš, protože i vládě došlo, že, to je, že by se úplně schodila a zesměšnila. Tak to tam dali takhle. Během těch dvou dnů se samozřejmě o těch bezpečnostních hrozbách vůbec nejednalo. Byla, byla to propaganda anti-Babiš. Ale pojďme si říct, že největší hrozbou pro Česko je minister, je teda Rakušan, co ten si dovolí. To jsme tady ještě neměli a musím říct, že na vnitru já už jsem zažil velký borce, který se nezakecali. Ale tenhle ten, to je skutečně unikát. No tak já bych si přál, aby byla nějaká mimořádná sněmovní schůze k Rakušanovi a tomu, že největší bezpečnostní hrozbou Nitrostátní pro demokraci a svobodu v Česku je Vítek. Tak, tolik dozík. Jan já se jen obávám, že volby vyhraje Péťa, protože je bude volit i Špejbl a Hurvínek a bude to legální a správně. No, já myslím, že na čase se ptá, když uh, sledujeme duševní rozpoložení Petra Fialy a v podstatě vládní chování prezidenta Pavla, který už před časem ku příkladu řekl, že by nejmenoval nějakého ministra z SPD, který vlastně v tomhle přebírá tu vládní rétoriku, o který píše Jan Zahradil, europoslanec ODS, a sice de delegitimizace opozice a vytváření vnitřního nepřítele a tak dál, tak je na čase se ptát, jestli vlastně Petr Fiala případně ve spolupráci s Petrem Pavlem Nebudou chtít udržet fialovce u moci i navzdory výsledků voleb. Protože jak, jak to dění, tak sleduju a tu stále větší drzost a agresivitu jejich alhaní, tak si myslím, že to k tomu klidně směřuje. Jan Zahradil mimochodem včera byl v rozhovoru tady v XTV, tak si to můžete pustit. Karel Benák pobavil mě Sýkala, když mluvil o kompromatu a Babišovi. Co teda byl Vondrův dopis na Jandejská, to určitě nebylo kompro, že? No nebylo, protože přeci Aleksandr Vondra, on tomu sám nerozuměl, on nevěděl, co se tam píše, protože to bylo rusky a on přeci azbuku neovládá ruštinu. Má to sice napsané jenom v oficiálním životopise, že mluví anglicky a rusky a samozřejmě, že azbuku ovládá vzhledem k jeho věku a vzhledem k tomu, že žil tady, kdy se učila oficiálně ruština na všech stupních vzdělávání, e, tak ale jak řekl v partii na primě, víte, já vlastně ani vůbec nevím, co jsem sem přinesl na toho Jan protože jenom umím rusky, sorry. Takže kom pro to nebylo? Michal Marek. Dnes jsem poslouchal ty keci pětikolky ve měl, měl jsem co dělat, abych se z těch lží a překrucování nepoblil. K vám, Petře, jsem se přišel uzdravit. To je dobře, tady se uzdravíte. Tady to vidíme ještě, ano. Fiala tvrdí, Robabyše, dost bylo fízlování a ponižování. Už na to nejsme zřaví, znovu zopakuju, svatá pravda. Už na to vládní fízlování a ponižování, já bych řekl, většiny lidí, protože vláda Petra Fialy nevládne většinou elektorátů, nezastupuje většinu voličů. Takže. My už toho máme dost. To trefil Petr Fiala. Správně. Vlastně se mi chce říct, dělá předseda, co je třeba. Jaroslav Kolář, pozdrav do Eurozóny. Martin, návštěva Petra Pavla v Německu 15. března připomíná se z prezidenta Háchy v roce 39. co pak to těm poradcům není jasné, to jsou takový ignoranti. Už jsem o tom mluvil, že a měl jsem tady tu citaci Petra Pavla, že vlastně už to ten 15. březen 39 není už tam žádná symbolika. Prosím vás, nehledejte v tom nic, je to vymazaný z naší historie. Nic se vlastně tady nestalo po 15. březnu ani před ním. Možná tady nikdy nebyli ani Němci. Karel Benák, nejel se hru Pepa 15. března omluvit za okupaci? <laughs> I to je možný, vzhledem k tomu, že ocenil Berta Poselta, který byl proti našemu vstupu do EU za to, jak nám, jak Česku pomáhá v Evropě, tak já si myslím, možná letos to ještě neudělal 15. ale nestrácejme naději, příští rok 15 se můžeme ročkat. A úplně to vidím. Petr Pavel nechá se naložit do prezidentského letadla, pokud ho zrovna nebude mít třeba Zelenský. No a skočí, se skočí padákem přímo do Berlína a tam se možná omluví. A česká televize to pěkně natočí. Až dopadne Petr Pavel, tak si mu udělají hezký rozhovor a bude to celý moc pěkný. Vlastimil Pešek, Zdravím, myslím, že text známe písně Jednou budem dál, můžeme s touto vládou změnit na Jednou budem hloup. To se bohužel děje. Martin 666, nadoutník, díky. Petr Gross, Petře, pozdrav do Dánska. Zdravím, migrace. Co když necháme přijít z Ázie, Afriky všechny, kdo chtějí? Budeme za hezký, nebudeme nic platit a oni budou do dvou dnů stejně v rajchu. To máte naprosto pravdu, to už to už se tady stalo, když jsem přivezli, tuším, iráckou rodinu, nějaká neziskovka, eh, oni byli, tuším, ale nebyli muslimové, ale byli křesťané, že to byla křesťanská neziskovka, aby ukázali, jak, sem, jak máme páchat dobro jak, jak jim máme pomoc, jak oni sem chtějí, že jim nejde o to, aby šli do těch nejbohatších zemí, tak se tady o ně postarali a do pár dnů byli všichni v Německu. Jan Paruška, cesta hradní 108 dne 15. března do Německa je logická. Němci nás berou jako svoji kolonii, to máte pravdu, ale mě teď vlastně došlo ještě vrátili, oživila se mi paměť a vzpomínám si teď na, na všechny ty moudrý slova na adresu Němců, hlavně SODS, Marek Benda a tak dál. My přece nemůžeme Německo zradit ohledně plynu a elektřiny a tak dál. Myslím, Lipský burzy nemůžeme jim to udělat. Musíme platit prostě ty, ty německé ceny. Takže logiku to má. Spacer, co říkáte na rozhodnutí soudu ohledně vypínání webů? Mluvil jsem o tom, je to strašně důležitý a samozřejmě zesměšňuje to a usvědčuje to fialu z další lži, ale je to, je to velmi nebezpečná věc, protože tohle se tady ještě nestalo, aby premiér nechal svévolně vypnout několik webů, myslím svévolně i podle vlastního selektivního výběru a pak to jakoby tak vyselo ve vzduchu, nikdo se k tomu nehlásil, oni se pak nakonec, se to muselo zpátky zapnout, protože to nemělo oporu v zákoně a, a teď tady máme ten první verdikt, že minimálně jeden ten web, jeho vypnutí bylo nezákonné, no ale jakmile se tohle jednou stane, víte, že jsou precedenty, tak vláda si prostě řekne, dobrý, tak jsme to udělali, máme tady verdikt soudu, že jsme jednali nezákonně, ale v ní se neděje vlastně, žádná bouře nikde, už je to normální, tak e, příště se to může stát znovu. Petr Štěpánek. Když se začne něco dít kolem dozimetru, to s tím průserem čekají až po volbách, to by ty zrádce mohlo konečně sestřelit. E, díky. No, já jak sleduju Rakušana a jak jsem tady mluvil o tom, jak on si skutečně obšlapuje všechno a nic nenechá náhodě, to se mu musí přiznat, tenhle ten, tenhle ten člověk je precizní a dokonalej, tak... E, bych vůbec nebyl překvapený. Babišovi se všechny vždycky soudy a obnovení trestního stíhání a tak dál házeli před volby zásadně. Dozimetr se nejspíš hodí případně za volby. A bude to samozřejmě náhoda. Z Deněkvy. co výživná tiskovka, ano, názor, dík. Já jsem, já jsem viděl, myslím jenom, nevím, jestli jich bylo víc, viděl jsem jednu tiskovku, nebo část jenom, protože vím prostě, že to stejně tak ze strany ano, je, je, je to soubor, soubor obvinění, nejdou nic jiného, je to lov titulků, jenom to mám vlastně to, víte, vládní pětikoalice má jeden principiální průser a sice, že veškerá tahle praxe už jde dávno za ní, jako i kdyby Andrej Babiš si nepsal o obyčejnou rešerši do nějakého mediálního případně nebo sněmovního vystoupení a skutečně si psal o kompro, což si nenapsal, tak i tak bychom mohli říct, tak se jenom vyučil od těch nejlepších. A mimo jiný, v české televizi vládní, která maká pro vládu a vláda za to maká pro ní, tak pořád říkají, že si Andrej Babiš žádal o citlivé informace na děti ministra zahraničí Lipavského. On si žádal citlivé informace tím, že se zeptal, jestli má děti. On se zeptal jenom, jestli má děti. On si nežádal v tom o žádné citlivé informace. Ale vidíte, dneska jsem se díval jenom ze zájmu profesního, abych viděl, jak o tom referuje hlavní večerní zpravodajství České televize a je to tam pořád. Takže já se mimochodem České televizi ještě dostanu. Jirka Maso, výbuch opustit práci, nahrdit se sedulkou utéct před pravdou Fialy, Rakušana a dalších versů z dnešní výstup z Mateného Babiše. Byl to rozdíl galaxií uh, opustit práci. Pro boha, Jirko, jestli se něco povedlo, Anu, tak to byly ty cedulky. A asi jste si všimnul, nebo vy, vy, určitě ne, nebudu vás z toho podezřívat, že když teda konečně dali slovo opozici vládní pěti koalice, potom co si ten den první, nebo ten půl den uzurpovala pro sebe, tak, tak potom v podstatě ze sálu odešli oni. Tak buďte v klidu a rozdíl galaxií, vy vidíte, co chcete vidět, tak, tak to víte, užívejte si to, je to váš vlastní svět. Vy to nadaský, pozdrav na Slovensko, staří si pijou dvojdeckový vodky, odkedy je rozvědčík na hradě, ten globalista nevě bez um za každým slovem hovořit. Citát z papíru. Ano, máte pravdu, že rétorika našeho prezidenta je ostudná. Bohužel je, je ostudná, nebo zvláště to ostudný kontrast k těm jeho třem předchůdcům, Václavu Havlovi, Václavu Klauzovi a Miloši Zemanovi. Tady mě pobavilo tohle fotky z premiéry, jak byla Čaputová s Pavlem na Havlovi. Já myslím, že speciálně teda někdejší agent Pávek a angažovaný komunista si musel dokument o Havlovi, proti kterému v podstatě se školil a, a byl symbolem toho a důležitým kolečkem nebo kolem toho systému totalitního, zločinného, tak si to musel strašně užít. Možná, že si říkal Ježíš Maria, že se do něj, oni ho, jeho marketéři, nejen při volbě, ale doteď vlastně se ho snaží převtělit do Havla, tak já s, určitě Petr Pavel s velkým zájmem to sledoval, říkal si Ježíš Maria, já mám být ten Havel teď, tak třeba se něco přiučil, si řek, tak možná začne ráčkovat, já nevím, aby to bylo dokonalý. A taky se mi moc líbí, jak teď máme, jak si užíváme tu slávu Zuzany Čaputový v Česku. Ona je končící prezidentka, za chvíli prezidentkou nebude, Ona už vlastně není žádná politická váha dlouho, protože přesně v tu dobu, kdy řekla, už nebudu kandidovat v příštích slovenských prezidentských volbách, tak v podstatě mocensky skončila, protože tím, tím řeknete, tím se rozloučíte mocensky. Ale vidíte, my si ji tady užíváme teď, a dokonce tady už fialová vláda nám tady zařizuje takový bizár, že vlastně tady si jmenovala vlastního takového potěmkinovského slovenského premiéra podle vlastního střihu a potřeby a sice progresivistů který prohrál slovenský parlamentní volby. Jak jsem říkal, všechno je s fialou nebo za fialy na ruby. Ondřej Sedlák, zdraví mistra, po dlouhé době jsem tu zase live. Já jsem tady live, tak, tak jsem moc rád. 11 800 diváků, míříme asi klidně na 12 znovu. Smrdutý opozům, Pozdrav do eurozóny. České polibiro ztratilo jakékoliv zábrany. Že se pokusí udržet při moci za jakoukoliv cenu je velmi pravděpodobné. Ak o moc přijdu, začnu stvárat to, co se děje teraz na Slovensku. Držím vám palce, držte nám palce, já vám je samozřejmě držím. A když jsme u Slovenska a u toho českého boje za Slovensko, nebo za část Slovenska, který najednou tady začínáme adorovat a podporujeme ve volbách a tak dál, tak ono se to už přelilo i do slovenské televize. A to už je naprostý bizar. Ono to začalo ještě jednou tady velikán Jindřich Šídlo. On je teď i odborník na slovenskou televizi, samozřejmě, že ji vůbec nesleduje, ale na Slovensku si zvolili demokraticky a svobodně svoji vlastní vládu, která plní aspoň na rozdíl od té naší předvolební sliby. No a začal šlapat do slovenský, řekněme, veřejnoprávní televize. Obdobit to, co máme my v Česku jako českou televizi. Fico vraždí televizi krumpáčem, Fiala e, o něco něžněji napsal šídlo. On samozřejmě se opřel dost nechutně e, do ministrině kultury slovenské Martiny Šimkovičové a ale napsal tady že v Česku naše vláda chce jako zahubit v podstatě a zadusit českou televizi tím že jí nezvýší koncesionářské poplatky nebo nám přesněji řečeno nezvýší koncesionářské poplatky No to se Jindřich Šídla velmi mýlí, protože asi neví, jak to u nás funguje, že česká vláda maká pro českou vládu a česká vláda za to maká na oplátku pro českou televizi. Takže jenom pro Jindřicha, aby se netrápili doma s Tereskou, protože podobně jako rad, to bych nerad viděl. Koalice finišuje zvýšení televizních poplatků, zdraží všem, řeší se ale ústup ústupek firmám. To je skvělá zpráva samozřejmě, jsme všichni moc rádi že za televizi, kterou mnozí z nás nechceme sledovat, musíme platit a budeme platit ještě víc než doteď. No ale česká televize se snaží taky, nejen, nejen zvýšení koncesionářských poplatků, ale už se české televizi odvětšila tím, že si třetinu nebo volbu třetiny radních české televize stáhla do svého senátu, protože senát je až na pár exemplářů totálně vládní parlamentní komorou. Takže vidíme tady perfektní spolupráci mezi českou vládou a českou televizí, jak se říká, Impérium služeb a protislužeb. No, ale on se na to podíval, Petr Žantovský, mediální odborník, který o médiích i přednáší, a sice pro parlamentní listy napsal skvělý koment k tomu, zasvěcený na rozdíl od Jindřicha Šídla. To může říct je nepřítel Slovenska o tom, co se skutečně u sousedů děje. No a on se tam podíval na to, co teda ty dezoláti slovenský, co chtějí zničit tu objektivní a nestranou slovenskou televizi, dělají. On píše, že ten vládní návrh ke změně, která se týká slovenské televize, zrušení dosud fungujícího RTVS a nahrazení novým subjektem s názvem Slovenská televize a rozhlas. Jeho úkolem bude, cituji, Rozvíjet národní povědomí a kulturní identitu slovenského národa a obyvatel Slovenské republiky bez ohledu na pohlaví, rasu, barvu pleti, jazyk, věk, víru a náboženství, aby programy odrážely rozmanitost názorů politických, náboženských, filozofických a uměleckých směrů. Tak prosím vás, řekněte mi, Jindřich Šílo to určitě a očividně nečetl, jeho to nezajímá, on si jede svoje. Fico je samozřejmě úhladní nepřítel. Řekněte mi jenom, vysvětlete mi, já bych rád si to nechal vysvětlit a pochopil to, co je na tomhle špatný, co je na tom nějak ničitelský, ale pojďme sem zpátky ještě k tomu, protože ten požadavek době rozpál slovenskou opozici, progresivní Slovensko, chápu, dosud nahrávala televize jim, jsou to jejich, jako u nás, česká televize, český vládě. No ale Petr Žantovský jenom tak se pozastavil nad tím, že podobně změní obsahuje i zákon o české televize číslo 483 z roku 1991 ve svém paragrafu 2, kde stanovuje pro českou televizi a její mediální služby víceméně ty též úkoly. Ale vidíte to takže slovenská televize, která víceméně kopíruje tím zadáním českou, je špatná, ale Česká televize, teda, který, která to má a která je teď vlády, tak je pro vládní komentátory, agitátory, ta správná. Mě to nepřekvapuje, já, je to běžná praxe, už jsme na to zvyklí, takže jenom si člověk řekne, lidi jako šílo se ani neobtěžují, samozřejmě si ty informace dohledat a fakta, ale je tady ještě tiskovka už zmíněné ministrině Šimkovičové, o které nejen Jindřich Šílo píše, že, že je v podstatě, když to řeknu, blbka, tak se pojďme podívat, jestli vám to přijde, to její vystupování, jakože je blbka, protože mi to tak nepřijde. Děkujeme velmi pěkně, všetkých vás tu srdečně vítám, milí novináři, milé novinárky. To televizní diváci nevidí, ale je jich tu naozaj velmi dost, o čem svečí zájem o novom zákoně ohledně slovenské televizii a rozhlase. Faktom je, že ľudia sa včera z väčšej miere spoliehajú alebo si vyhľadávajú iné média, ako tie média hlavného průdu. Hovoríme o alternatívnych médiách. Myslím, že medzi nami sú aj novinári z alternatívnych médií. Prečo je tomu tak? Ako náhle máte iný názor, už ste označovaní, za dezoláta vašimi slovami za hoaxera, Minulý týždeň jsme tu mali Medzinárodný deň žien, 8. marca. A pri tomto dátume organizovali liberálky, vrátane našej paní prezidentky, výzvy proti nenávisti voči ženám v politike. Mám vám já ja prečítať zprávy, které mne píšu liberáli? Alebo na tých stránkách, jako zomri a podobně, píšu na moju osobu, na moje děti, na moje maloleté dieťa, na moju mamu, čo píšu, veď to máte k dispozícii, môžete si to prečítať. Človeku sa chce zvrácať. Je úplne absurdné, že naši politici, keď sú opoziční, chodia donášať do Európskej únie našim kolegom a v podstate ohrozujú finančné toky z Európskej únie. No a keď už sme pri pánovi Machajovi, tak ja si z tohto miesta dovolím vyzvať mediálny výbor, Národné rady Slovenské republiky a požádat nášho kolegu uh, pana Michalka, aby si v najbližších dňoch predvolal pana Machaja a aby pan riaditeľ vysvětlil svoj osobný bankroda a věci s tím související. Tak já musím říct: po, musím pogratulovat Slovákům k ministrině kultury, protože mluví očividně líp než náš prezident, ale toho samozřejmě. Ten, to je ten správný, ona je dezolátka, ale všimněte si toho bizáru a té ironie, jak je to úplně jak přeskopírák mezi Českem a Slovenskem, akorát samozřejmě naopak. U nás máme vládní českou televizi, na Slovensku mají opoziční slovenskou televizi a slovenská vláda si řekla, že to je špatně. Teď si představte, co by se dělo tady, kdyby někdo chtěl šáhnout na českou televizi, popsal tu realitu nebo jenom na základě té reality a řekl tak a uděláme podobný řez s českou televizí tady, protože ty manipulace a práce pro vládu Petra Fiali a prezidenta Pavla už bylo dost. Okamžitě spacáky, okamžitě uh, celá všichni zpřízněný novináři, Petr Honzejk a tak uh, dál. Bouře, možná, možná milion chvilek se, se resistuje a budeme mít plnou letnou, protože prostě si naší českou televizi, která je ovšem jejich, my to jenom všichni musíme platit, tak si ji nenechají vzít. Já v tomhle Slovákům fandím, nevíme samozřejmě, jak to pří, případně dopadne, jestli se jim podaří tam něco změnit, jak bude vypadat slovenská televize potom, na to si počkám, a, ale zatím jim hrozně fandím v tom, že Ficova vláda má odvahu do tohohle říznout. A hrozně bych si přál, aby Nějaký český politik našel odvahu říznout do české televize úplně stejně jako vláda Roberta Fica. Georgis Fasulis, pozdrav mezi, mezi ost, ostravské veršotepce. Hrozba velká hrozí republice nebyla prý větší nikdy více. Tou hrozbou je Babiš, to je evidentní. Stvrdit to má i schůze parlamentní. Zapojili také umělou inteligenci, ta otázku přijala a výsledek. Prý tou hrozbou není Babiš, ale Petr Fiala. Já jsem o tom mluvil. Zatím Petr Fiala je lhář a, a, a je neschopný premiér, ale jestli je skutečně někdo, opravdu má to v sobě tu hrozbu, tak je to Vítra Rakušan jako ministr vnitra. Eliška Přikrylová, příspěvek jenom tak a díky vám. Díky za to, Luis Lumnicer. Dobrý večer, opět se skvěle bavím. To jsem rád, akorát, že vlastně oni většinou to nejsou věci úplně zábavné, ale co nám zbývá, než se u nich aspoň bavit? Georgi Svasulis, mimochodem, děkuji vám za ten mail s tou knížkou, což já to tady mám. A je to knížka, která se zabývá panovníci zemí českých, vidíte, a mapuje tam i nebo popisuje tam prezidenty. A vy jste správně napsal svoje, nebo popsal svoje zděšení, jak je tam vyobrazený Miloš Zeman s tou Becherovkou a jak je tam krásně státnicky Pepa. E, to je skvělý, ono na tom trochu děsí. Samozřejmě, že ta knížka se může používat, jako i případně ve školách, tak e, jde, to, jde to správným směrem. Vy to na znovu. Vláda Magora Matoviča zrušila poplatky a RTVS je placená ze státního rozpočtu. Tak proč nemá mít vláda slovo o tom, jak to funguje? Víte, ono je to, ono je to víceméně jedno, ty, uh, protože vy máte pla z televizi placenou ze státního rozpočtu, o kterým rozhoduje, rozhoduje parlament. My máme televizi placenou na základě poplatků, o kterých samozřejmě rozhoduje parlament. A parlament taky volí radní České televize. Ono je to víceméně e, rozdíl formální, protože ta podstata a ten princip těch obou televizí je velmi podobný, ať už je jedna přímo hrazená ze státního rozpočtu nebo druhá e, z koncesionářských a povinných poplatků pro všechny, o, o nich rozhoduje parlament. Ondra N. Spravodajská poučka říká, sleduj cestu peněz, to určitě. Tam je třeba hledat důvody chování pěti koalice v čele s fialou. A maso by chutnalo o, docentu Chocholouškovi. Cho, Tok peněz samozřejmě se vždycky vyplatí sledovat a zvlášť s touhle vládou, protože u ní obtížnější hledat samozřejmě, kdo jsou její mecenáši a kdo jsou ti, pro které primárně pracuje, takže je to složitější samozřejmě. Katka D z Ameriky, Katko, doufám, že se máte dobře. Luděk rozehnal ze Znojma. Zdravím vás, Petře, jste dobrý, i když dnes máte silnou konkurenci v poslanecké sněmovně. To jsem si vědomý samozřejmě, to uznávám. Tam je Kessel Buntes Bohužel, Romanus Civis, Pračka pere, máma je ráda, Péťa pere, bakbuch střádá, opomněl on milion, premiérský šampion, Stan Jura se na něj mračí, vinfold tak s nám nestačí, Pošlu na tě F e, finanční úřad hned, zaplaj a to hned. Georgis Fasulis, já to sedu, že tady má konkurenci vážnou. No no, ale když jsme u pračky, Petra Fiali, u kampeličky, tak tady máme taky takový... ten nekončící kauza samozřejmě. Budeme se dozvídat o tom víc a víc věcí, ale teď jsme se dozvěděli to, že Česká národní banka zahájila řízení s podnikatelskou družstevní zálohou, záložnou, neboli tou kampeličkou, kde měl ten milion, o němž tak vlastně jako by nevěděl premiér Fiala, může přijít o povolení. No a druhá zprávička, my vidíme, jak nám ta kampelička krásně bobtná, jak dozimetr. Lidé z Fialovi kampeličky na železnici, <laughs> já je nepřivedl, dušuje se Kupka. Martin Kupka je samozřejmě slušná, čestný kádr, ale tady jde o to, že kampelička už dokonce má přesah i do vedení českých drah a tady to vidíte. Jsou to všechno kádry, které se zase, a musíme říct úplně náhodou, nemůžeme v tom hledat žádnou příčinou spojitost, je to úplně rizí náhoda, Ti lidé prostě našli doma, stejně jako premiér Fiala, najednou nějaký milion, který nevěděli, že mají, vyšli ven a najednou jim někdo tak jako z hůry poradil a je tady, tady ta kampelička, ta je na to nejlepší, dejte to tam. No a pak se sešli samozřejmě jako podílníci a řekli si, tak si trošku rozdělíme český dráhy. Kampelička mě moc baví. Pajulina, dovole daleko, jak dát vládě najevo, že s jejími kroky nesouhlasíme. Pojďme se mi nespokojení vzájemně podpořit sobota 23.3. na Václaváku. To je samozřejmě jedna akce, ale jinak budeme mít reální příležitosti skutečný, už, uh, už, se blíží. První jsou černový eurovolby a druhý budou krajský a senátní volby. Ty senátní samozřejmě, uh, koho to zajímá, ale... Eurovolby v černu a krajské volby na podzim, ty budou moc důležitý a tam můžeme dát vládě najevo, že si jimi kroky nesouhlasíme. No a když, se, když jsme u vlády a Petra Fiali, vy jste se i na to ptali, já to slíbil, protože na rozdíl od premiéra Fiali plním sliby, nebo aspoň občas některý, tak tady mám Petra Fialu znovu a sice on už vyrazil i do třídního boje, protože jinak si tuhle tu obludnost nelze vysvětlit, tohle to má, prosím vás, být premiér podnikatelů, protože ODS bývala stranou podnikatelů, nejen, ale výrazně. A v těch posledních volbách dokonce podnikatelé hodně volili, trojkalici spolu a hlavně díky ODS, řekněme. No a teď mají premiéra a já myslím, že podnikatelé, k nímž já mám největší respekt za tu odvahu jít do rizika a, a něco dělat sám na sebe, často nespad kvůli tomu, tak podívejte se, jak on mluví o podnikatelích. Když mluvíme o menšinových akcionářích, tak si nemůžeme představovat eh, drobné střádaly v úvozovkách pozitivně, ale to jsou často velcí, bohatí podnikatele se stamilinovými majetky. Co to je? Tak pozitivně nemůžeme si představovat drobní akcionáře pozitivně, protože jsou to bohatí lidé, kteří se vydělali podnikáním. Tohle to o nich řekne, premiér Fiala, který by měl být jejich premiérem. Já doufám, že to slyší všichni a uvědomují si to, protože nejen Michal Šnobr, který je jedním z těch podílníků nebo akcionářů Česu, ten už je skutečně na nervy, sledu na x -ku. Ten se do toho opírá, já mu hrozně fandím, protože ten se nestačí divit, co nejen z premiére Fialy leze já nevím, možná za chvíli se začne znovu znárodňovat a nejen ČES. Ten už ze 70% národní je, ale další firmy, já fakt nevím, kde se šílenec Fiala zastaví, protože, jak jsem říkal, každý týden přinese nový jeho dno. Takže Petr Fiala, za tohle mu tady tak jako chystám lenochoda, ale ono to není jenom za to, protože ty útoky na Slovensko, jeho a jeho vlády, ale hlavně jeho, protože on bez konzultací i mimochodem s prezidentem Pavlem vypověděl ta, ta společná jednání se slovenskou vládou. Pojďme se podívat a já Slovákům děkuju za to, že už si to nenechali líbit. Nepostavíme se do pozoru, jak Fiala zakřičí, zaznělo v prezidentské debatě a Petr Pellegrini to řekl velmi přesně. Petr Fiala si jenom léčí mindrák z toho, že je historicky nejméně populární a důvěrhodný premiér Česka a přes Slovensko si řeší svoje nitropolitické problémy tady doma v Česku a že jich má. Celý tohle, to, co dělá Petr Fiala a jeho vláda Slovákům, je, má jediný důvod tady v Česku doma ve Strakově akademii, protože se Fialová vláda bojí toho, co tady za sebou táhne a jak je neschopná vládnout. Ale mám tady, já nechci být na Petra Fialu vošklivej, aby to nevypadalo, že jsem jim nějak zle posedlej, Přesně jenom tady po něm něco zůstane. Zůstane tady to, že obnovil jako první premiér po páru totality totalitní funkcičku cenzora. Ten už sice není, ale teď tady má za sebou jeden ekonomický úspěch, to se mu musí nechat, protože jinak je to spíš ekonomická spoušť. A sice on udělal, ono se mu podařilo téměř zdvojnásobit počet lidí, kteří teda díky fialově chudobě pobírají příspěvek nebo dávku na bydlení. Ono teď vyšlo v Lidovkách. Já si říkám, tohle to je přesně Petr Fiala. Podívejte se, boom dávek. Za <laughs> premiéra Fialy máme aspoň jeden boom. Boom sociálních dávek. Schudlí Češi se přestali stydět. Poslechli premiéra Fialu a ministra Jurečku. Vzpomeňte si na to. Nestýjte se pro boha Češi. Běžte si pro tu almužnu. Sice jsme si se chudnete kvůli nám, my jsme napustili tu příšernou energetickou inflaci do celé ekonomiky, protože jsme odmítli včas a dostatečně zastropovat ceny plynu a elektřiny, tak se nestejte. No a příspěvek na bydlení trhá rekordy. Tak já musím, to si, to si žádá takový ten a takový sněmovní potlesk, jak si užila teď vláda ve sněmovně, tak aspoň něco tady potom Petru Fialovi zůstane. To se mu povedlo. A vidíte, Sotva mluvím o Petru Fialovi, 12 000 diváků, to se žádá skutečný potles, díky. Tak já mu tady podepíšu Lenochoda Petr Fiala. Myslím si, že to je první premiérský Lenochod, ale to vyjádření na adresu podnikatelů a drobných akcionářů Česů, že jsou to v podstatě takový kulaci nějaký, tady ho má Petr Fiala, nebo negativní lidé, asi by řekl. To je úplně nepochopitelný. Těžko říct, kde se to v našem premiérovi bere. A pojďte se, tady je ten správný potlesk. Já jsem si vzpomněl, já jsem dítě totality. Takže jsem si vzpomněl na ty potlesky na sjezdech UVKSČ a při různých příležitostech, přehlídkách na letné a tak dál. A když jsme u potlesku, Teď proběhly v Rusku prezidentské volby, vyhrál samozřejmě Vladimir Putin. Já nepochybuji o tom, že si to cinknul, jak potřebuje, byť jsem přesvědčený o tom, že by ty volby vyhrál, i kdyby si to necinknul. Ale musím mu říct, já jsem sledoval vlastně to jeho vystoupení, když oznamoval ty výsledky voleb a to, že teda vyhrál. Vlad se má pořád u nás co učit, protože ani on velký vlád si nedopřál takový potlesk, jaký si dopřála Danuše Nerudová, když ovšem na rozdíl od Putina ve volbách pukla. Takže pokud by, se chtěl, pokud by to chtěl zdokonalit Vladimir Putin, tu svoji formu a styl politiky, tak ať nechá, ať si nechá pustit video, kde si Danuše Nerudová po tom, co nepostoupila do druhého kola prezidentské volby, nechala tleskat nonstop tak dobře pět minut. Tak víte, ani vlad není dokonalej, ale mimochodem, když jsme u něj, ještě mě pobavila taková zpráva, že prej největší porážku, největší porážku utrpěl v Praze, Pojďte se na to, největší porážku utrpěl Putin v Praze, neboli rusové žijící v Česku tady eh, volili proti němu, nebo nevolili, Nevím teda, jak se s tím vyrovná. Jsem zvědavý, čekám na to. Myslím, že v Kremlu teď neřeší nic jiného, než Putinovou porážku v Praze. Tak. Jan Juráš. velvyslankyně Filipíny v Sýrii, uznávaná a respektovaná celosvětově skončila a ten nikým nevolený Buran Lipavský ji ani nepodal ruku. Já bych vás opravil, Lipavský je volený, Piráti získali, ano, já vím, získali čtyři čtyři poslance, ale i to, i tahle ta volba díky Pavlu Rycheckému a ústavnímu soudu stačí na to, teď nově v Česku, aby byl politik té strany ministrem. Takže nemůžeme říct, že Piráty nevolil vůbec nikdo, čtyři poslance mají. Je to samozřejmě trošku bizár, že strana, která má čtyři poslance, má ministra zahraničí a že má dokonce tři poslance, což vychází téměř jeden minister na jednoho poslance, jak říkám, fialovská doba je všechno obrací na ruby. Ale to, že je Burán a ži, že, jí nepodal ruku paní Filipiovi, to je samozřejmě ohromná ostuda. Ale zase nikdo to neřeší, protože Lipavský je velký hrdina většiny našich médií. Jiří Kosina, co říkáte na komenty Miroslava Maska na jeho stránkách? Vidite, viditelný Macek já to občas zachytím někde, líbí se mi to, Miroslav Macek je, za taky nadání, on je taky veršotepec, je to inteligentní člověk, má politickou zkušenost, čili vlastně všechno, všechno by správně pro to, aby, aby, jeho glosy byly trefný, vtipný a dobrý, takže já kdykoliv to čtu vlastně, tak nejsem pravidelný čtenář, tak se mi to líbí, musím říct. Myslím, že si to užívá hodně. Tak, nakonec takový. No, radost! Musíme skončit pozitivně, uh, aby jsme si taky mohli užít nějakou zábavu a, a možná si zatleskat. Tak tady mám takový moc pěkný video s Janem Farským, který ukáže jednu věc. Já to řeknu až po tom videu. A ono to začíná vlastně titulkem, kdy Jan Farský. Říká, že jeho ego zabolelo, když Stan si dal do čela eurokandidátky Danuši Nerudovou. A teď vám řeknu jakou ironii, proč se to stalo. On to říká sám Jan Farský. Na základě průzkumu, na základě vnitrostranického průzkumu si tam dali Danuši Nerudovou, která ze Stanem neměla nikdy nic společného. Zatímco na obranu Jana Farského musím říct jednu věc. On si to odmakal, jak se teď říká, a co skutečně. On byl delší čas starostou v Severních Čechách, já, já si vzpomenu. Zastan, čili on, on by měl být tím lídrem, pokud by byla, skutečně se to dělalo tak, tak jak to bývalo, že si, že prostě rostete ze spoda. No ale najednou tady máme fenomén Danuše, takže není. A já jsem si vzpomněl jenom, jak říkali, hodnotová fialová pětikoalice. Hodnotová politika, vážení, ta se nedá dělat na základě nějakých průzkumů. Hodnoty jsou trvalé a ty se nemění? No, vidíme, že jo, ale pojďte se podívat na to video, to stojí za to. Za. So. Dva měsíce to bude 20 let, prostě už jsme dospělí. Že Už takový to rozšlapávání báboviček a trucování v koutě hmm. a říkat, všichni jsou na mě oškliví a tak jsou špatní. A, nám, a nahradit to tím, prostě pojďme se pobavit, dohodnout se hmm. na něčem, co i pro nás bude výhodný, i pro tu Českou republiku. Nejenom říkat, jako my s vámi vlastně ani nechceme mluvit, protože vy jste ty špatní, my s váma jen chodíme bojovat. To je přeci posun k dospělosti a hmm. už je na čase. A to je ten posun od oh, toho skepticismu k tomu realizmu. Abychom vážili ten skepticismus, tak nahazujeme k euforii, což je v tom standardu té reality. Eufory, byste nevěděli. A posun k euru je posun k dospělosti. Tady, já vám řeknu, co tohle to způsobilo v hlavě Jana Farského. Takhle tohle to vás způsobí v hlavě výplach v Americe. Ten správný liberální, progresivistický výplach, který absolvoval Jan Farský. Ještě on to chtěl absolvovat s tím, že jsme mu posílali peníze, normální běžný poslanecký plat, nechtěl dlouho pochopit, anebo nemohl dlouho pochopit, že je to asi na tom něco divného. Pak teda uznal, hele, tohle to už je trochu moc, no ale takhle dopadnete po výplachu na stáži. A já jen tak jako pro něj, speciálně vláda Petra Fialy, což je jeho vláda, stan je druhá nejsilnější strana ve vládě, Řekněte mi prosím vás, kdy kdokoliv z té vlády trucoval v Bruselu, tak si vzpomínám zákaz spalovacích motorů, který Petr Fiala, co by opoziční nikdy nedopustím, okamžitě ruka nahoru, migrační pakt, ruka nahoru a tak dále, tak dále můžeme jít, tak tam žádný trucování není a Jan Farský vůbec nepochopil vlastně, o čem je Evropská unie. Politici jeho typu nám pořád se snaží namluvit, že Evropská unie je o solidaritě a že my máme být solidární. Oni vůbec nepochopili, že Evropská unie je v podstatě pokračování tradiční evropské války, jenom díky bohu. Místo na bojové frontě se to děje v Bruselu u večeře s foie Gras a dobrou lahví bordo, což je jistě, já to slovo teď nenávidím, ale je to jistě skvělý pokrok. To je, to je dobře, že, že už se, už se nezabíjíme, ale my nemáme být primárně solidární. My máme v Evropské unii hájit svoje národní zájmy, stejně jako to dělají ostatní země, ale protože politici jako Jan Farský a další mají v sobě nějaký komplex a mindrák a jako myslí si, že Evropská unie je socialistický slas mládeže nebo pionýr, kde prostě máte jenom poslouchat. A vždycky zvednout ruku, když vám vedoucí řekne, ať zvednete ruku. Pro boha, co tam, co tam chce dělat v Evroparlamentu? Já vím, co tam chce dělat. Zvedat ruku, když mu někdo řekne, Honzo, teď zvedni ruku. Tak tohle to je představa Jana Farského o fungování Evropské unie. Je to fakt na palici. No, obě vína z e-shopu italvino.cz a sice dvě zingary, dvě super vína, bílý zingary, červený zingary získává Pavel Navrátil, takže gratuluju vám, potlesk vlastně patří vám, kontakt na vás prosím a telefon pošlete na e-mail streamzavináčxtv.cz Myslím, že je to všechno, ano, všechny otázky zodpovězeny. A tak se rozloučíme takovou perličkou. V podstatě můžeme říct, a i já jako Pražák musím si to přiznat, Brno je v současnosti hlavním městem Česka, to je hlavním epicentrem moci v současném Česku. Premiéra další jsou z Brna, prostě. Tak tady mám takovou. A jak víme, Brno je alternativní město, to nám řekli vládní politici. No tak tady mám takovou brněnskou perličku, která to teda sakra potvrzuje, že jo. Nové nádraží pro Brno. <laughs> Stát nyní počítá s rozpočtem přes 60 miliard korun. Tak prosím vás, nic proti Brňákům. Já doufám teda, že sotva se to udělá, postaví to nový nádraží za 60 miliard korun, tak se okamžitě v Brně začne diskutovat, kam to nádraží zase posunout a postavit nový. Ale je to jenom 60 miliard. Tak, s tím se s vámi loučím. Díky vám všem za podporu, otázky, komenty, verše a tak dál. Příští středu se na vás moc těším, jako vždycky v 9. No a zítra je čtvrtek, což znamená jednu věc důležitou. Vylzono bude set s savrem, už se na to moc těšíme. Takže mějte se do té doby co nejlíp.